Ne, není to ropucha. Není to ropucha. To není ropucha, není to ropucha, není to ropucha. Není to ropucha. Až jí neublíží. Jo, není to ropucha, neboj. Ne, není ropucha. To je ropucha. To je ropucha. Do prdele. To bys poznala. Ale oni pak vypouštějí ty. Oni vypouštějí takový obranný látky, no. No, ale to pak ti může odletat ruce. Díky, voda, ale musíme jít. Byla pecka.